Do branky Východočechů se postavil host ze Sparty Florin Nita, který bude v Pardubicích působit minimálně do konce aktuální sezony. Chtěl bych poděkovat Spartě a jejím fanouškům, vždycky mě z tribun podporovali. Sparta bude navždy v mém srdci, ale díky bohu za to, že můžu konečně chytat. Do zdobycia bramki v tym spotkaniu mieć nie będzie. No tak, tutaj rzeczywiście Van Buren powinien był to wykorzystać, zwłaszcza po tych wszystkich pochwałach, zwłaszcza strzelec 10 goli, ale przeciwko sobie miał Florina Nicę. Jest to ta pierwsza powtórka jeszcze nas utwierdziła w tym. To z dawką szczęści, a potem już ten skvělý zákrok vytasil. Chlí na pravé straně, dobrý balon do 16. Dyžany ani Plavšič se neprezentovali gólovým zakončením, ale to byla povedená akce ostravského Baníku a ještě to zkusí z dálky pojezdný svojí levačkou, možná trochu vystrašil Nicu, skore se ale nemění v 17. minutě zápasu. Na to už se ale koukalo o poznání lépe příznivcům Baníku. No, na tohle zakončení se zase tak hezky nekouká, protože to prostě měl být gól. Byl to nakonec Plavšič, který zakončoval. Ale vysoké porážce 1-4. Tady by jeho gól mohl mít výrazně větší váhu. Skvělý zákrok Florina Nici, ještě Hladík. Tady bylo Brno velice blízko, třetí brance, už definitivně pojišťující. Jak to v první půli nevypadalo s brněnskou renesancí nijak zvlášť, tak ve druhé půli zbrojovka Brno opravdu hraje to, co dokázal dostat balon přes Klumeckého, obrovská šance a Florin Nica potvrzuje důležitost pro Pardubice. Tohle byla 100% gólovka, kterou teď hradečtí zazdili doslova do písmene. Byl tam Novotný, který se dokázal dostat k tomu centrovanému míči. Nica drží skóre 0-0. Ještě jednou Novotný a teď budeme mít možnost podívat se na tu velikánskou gólovku, do které se velmi nenápadně dostali hradečtí. No tam se nedohodli Hranáč a Marek Icha. Do choulostivých míst dostal Florin Nica, ale mám pocit, že teď už je mu případné podstřelení zdi. Tak uvidíme, zda vyhraje varianta pravačky Petra Reinberka. Je to tak, Reinberkova rána, kterou Robinsonádou kryje Florin Nica. Tohle si rumunský brankář užil. Teď má ale zbrojovka velkou možnost srovnat. Řezníček dal Pardubicím v téhle sezóně už 5 gólů. Teď může dát 6. v 69. minutě a srovnat na 1-1. Řezníček nekopnul penaltu vůbec dobře a Nica teď podržel Pardubice. Pro Nicu druhá chycená penalta během jarní části sezony. Řezníček už se tedy soustředí na druhou penaltu v dnešním zápase. První před malou chvílí neproměnil, teď má tedy šanci zaprvé na 20. gol v sezóně a také na 6. gol proti Pardubicím v letošním ligovém ročníku. Tak uvidíme, jak to bude tentokrát. Před malou chvíli jedinou okamžiku Florin Nica. I teď tu máme stejné aktéry, tedy Nica, Řezníček. Řezníček se rozbíjá, i teď se prosadil pardubický brankář Florin Nica, který tam teď... U něj už je Chlumecký,
a 4 černé dresy v pokutovém území. Šulc je hledá, nakonec Chramosta, skvělý Nica, ještě na brankové čáře. A podívejte se, ty emoce po skvělém obraném zákroku a také brankářském reflexu Florina Nici. Šulc se uvolnil, Chramosta ten míč trefil velmi dobře. A pak skvělý zásah Tomáše Vlčka znamenal, že Jablonec neslaví.